먹고. Což to možná trošinku teda poboženu. Nicméně už tady má někoho, kdo by ho mohl ohrozit. A co udělá taková Artinka, když ji může někdo ohrozit? Uiii. A už se stává kapitánem ponorkového loďstva. No, nicméně ty ponorky přeci jenom jezdily ve smečkách. A většinou ne osamoceně, takže samozřejmě druhý pan táta s Artinkou, když vidí prvního, tak ho nemůže na dně nechat samotného. Uí, a už tam jsou dva. Takže pánové, zdravím. Přehlídka ponorkového loďstva ve World of Tanks. S tímto končí, děkuji za sledování a zatím pápa. Pá.